Představte si rostlinu tak výkonnou, že vytahuje minerály z hloubky, kam se většina zeleniny nikdy nedostane. Naroste do masy, kterou můžete sekat znovu a znovu, a každý měsíc se sama promění v nové hnojivo bez jediné účtenky z hobby marketu. Kdyby vám někdo This řekl, cross-section že reveals taková the carrot's rostlina root system, existuje a že designed by to mohla anchor the výrazně plant and snížit absorb závislost nutrients. Fine zahradníků root hairs na absorb kupovaných water and hnojivech. minerals from the Znělo soil, by to transporting skoro them jako upward přehnaná through the reklama. taproot. Jenže tenhle příběh není reklamní slogan. Je to příběh Kostyvalu, přesněji odrůdy Booking 14, a také příběh toho, proč něco tak nebezpečně užitečného téměř zmizelo z hlavního proudu zahradničení. Kostyval nevypadá jako revoluce. Když ho člověk poprvé uvidí, působí skoro obyčejně. Hrubší listy, silný trs, spíš pracovní než okrasná rostlina. Ale pod povrchem se skrývá to, co z něj dělá živý stroj na úrodnost. I jeho kořen nesahá jen pár centimetrů do země, jako u mnoha běžných plodin. Dokáže jít hluboko, několik stop pod povrch. A právě tam začíná být zajímavý. Zatímco většina zahradních rostlin se přetahuje o živiny v horní vrstvě půdy, Kostival si sahá do zásob, které zůstávají pro ostatní prakticky nedostupné. Draslík, vápník, dusík, fosfor a další minerály vytahuje vzhůru, uzamyká je do listů a předkládá je zahradníkovi v podobě zelené hmoty, která se dá doslova položit zpátky na zem. A právě v tom spočívá celá jeho síla. Kostival není rostlina, kterou jednou zasadíte, jednou sklidíte a je konec. Je to vytrvalý zdroj biomasy. Jakmile se dobře usadí, můžete ho seříznout až k zemi několikrát za sezónu a za několik týdnů je zpátky, hustý, silný a připravený na další sklizeň. To je pro zahradu neuvěřitelná výhoda. Nečekáte na něj každý rok znovu ze semene. Nevyrábíte úrodnost jedním rozhodnutím. Vytváříte si na pozemku trvalou továrnu, která opakuje stejný cyklus pořád dokola. Kostival vyroste, vy ho posekáte, položíte listy kolem rajčat, paprik, rybízu nebo pod ovocné stromy a on zatím začne růst na novo. Není to doplněk. Je to uzavřená smyčka. Britské pokusy a dlouhodobá pozorování ukazovaly, že výnos zelené hmoty u Kostivalu je až absurdně vysoký. Mluvilo se o desítkách tun biomasy na akr, a to i na půdách, které nebyly výjimečné. Pro běžného zahradníka to v praxi znamená jediné. Z relativně malé plochy lze získat překvapivě velké množství listové hmoty, bohaté na živiny. A listy Kostivalu nejsou jen objem. Jejich chemické složení je přesně to, co dělá tuto rostlinu tak cennou pro plodovou zeleninu. Obsahují hodně draslíku, jí slušné množství dusíku a další prvky, které rostliny potřebují k růstu, kvetení a tvorbě plodů. Tam, kde jiní kupují další granule na rajčata, může Kostival dodávat podobnou službu zadarmo a z vlastního pozemku. Nejsilnější na tom je ale rychlost. Mnoho organických materiálů se rozkládá pomalu. Sláma, hrubší tráva, dřevitý mulč nebo běžný kompost potřebují čas. Kostivalové listy jsou jiné. Obsahují málo vlákniny a rozkládají se extrémně rychle. Když je člověk naseká a položí kolem rostlin, mizí do půdy během několika dnů, někdy doslova během 2 dnů. To znamená, že neuvolňují živiny v nějaké mlhavé budoucnosti. Posílají je dolů téměř okamžitě. Půdní mikroby je milují, kompost na ně reaguje prudkým oživením a samotná země pod nimi tmavne a měkne. Tam, kde jiné zelené hnojení potřebuje týdny, Kostival často pracuje skoro hned. Právě proto se z něj stal legendární kompostový aktivátor. Přidáte ho do líné, studené hromady a najednou jakoby se všechno probudilo. Mikroorganismy dostanou čerstvou, šťavnatou, minerálně bohatou hmotu a kompost se rozběhne. Jenže to je jen jedna z jeho tváří. Druhou je takzvané chop and drop, tedy posekat a položit. Není třeba nic přenášet daleko, nic složitě zpracovávat. Uříznete listy a necháte je tam, kde mají skončit. Kolem paty, plodících rostlin, pod keře, pod stromy.
Kostival se sám stává mulčem i hnojivem v jednom. Tím, jak rychle měkne a mizí, nepůsobí jen na povrchu. Doslova se propadá zpět do půdy a vrací jí to, co vytáhl z hloubky. Třetí forma je asi nejznámější, ale také nejméně vonavá. Kostivalový zákvas neboli kostivalový čaj. Když listy naložíte do vody a necháte je několik dní až týdnů fermentovat, vznikne tmavá i velmi silně zapáchající tekutina, která má pro plodovou zeleninu téměř pověst domácího superhnojiva. Není příjemná na nos, ale umí být mimořádně účinná. Po zředění se používá ke kořenům a mnoho pěstitelů přísahá, že právě kostivalový výluh dává rajčatům, paprikám a dalším plodovým rostlinám ten správný tah v době květu a nasazování plodů. V porovnání s komerčními tekutými hnojivy je na tom nejzajímavější jedna věc. Není to produkt, je to proces. Jakmile máte na zahradě funkční trs, vyrábíte si ho sami. Jenže kostival má ještě jednu vlastnost, která z něj nedělá jen zdroj živin, ale i nástroj pro dlouhodobé budování půdy. Jeho hluboký kořen funguje jako biologický vrták. Proniká do zhutnělých vrstev, vytváří cesty pro vzduch a vodu a když části kořene časem odumírají nebo se po dělení trsu oddělují, zanechávají po sobě v půdě strukturu, která ji uvolňuje. Zahradník tak nezískává jen listy, získává i rostlinu, která fyzicky zlepšuje profil půdy. Po letech pěstování se místo kolem kostivalu mění. Půda bývá tmavší, drobivější, plná života a nápadně lepší než dřív. To je přesně ten druh pomalé, ale trvalé změny, který se nedá koupit v pytli. Kdyby byl kostival tak dokonalý od jak živa, asi by se rozšířil mnohem víc. Jenže klasické plané formy měly jeden problém. Dokázali se šířit a působili na některé pěstitele příliš neovladatelně. A právě tady vstupuje do příběhu Lawrence D. Hills. Nebyl to člověk, který by působil jako někdo, kdo změní zemědělské myšlení. Spíš trpělivý britský zahradník a myslitel posedlý tím, jak po válce obnovit úrodnost bez závislosti na drahých vstupech. V kostivalu viděl něco, co ostatní přehlíželi. Rostlinu, která by mohla živit půdu i zvířata, pokud by se podařilo zkrotit její pověst a její chování. Proto začal sbírat různé linie, porovnávat je, pěstovat vedle sebe, sledovat výnos, zdravotní stav, mineralitu i způsob šíření. Jeho práce vedla ke vzniku Bocking 14, sterilního hybridu, který netvoří životaschopná semena a nerozběhne se nekontrolovatelně po krajině. A právě to změnilo pravidla hry. Najednou tu byla forma kostivalu, která dělala všechno důležité. Rychle rostla, byla bohatá na draslík, odolnější vůči chorobám a přitom se držela tam, kde ji člověk vysadil. Žádná invaze po celé zahradě, žádný plevelný výbuch. Jen kontrolovaná hojnost. To je možná nejgeniálnější část celého příběhu. Hills nechtěl vlastnit tajemství. Nepatentoval si ho jako luxusní produkt. Posílal kořenové řízky lidem, kteří o ně měli zájem. A snažil se dokázat, že úrodnost se může pěstovat a nejen kupovat. Po určitou dobu to vypadalo, že kostival bude jedním ze symbolů organického přístupu budoucnosti. Laboratorní analýzy ukazovaly, že jeho listy obsahují přesně to, co plodové rostliny potřebují. Zvlášť draslík vynikal v číslech, která překonávala řadu tradičních zdrojů organické výživy. Farmářský hnůj je užitečný, ale kostival v poměru některých živin působil téměř extravagantně. A znovu, nebyl to jednorázový materiál. Nebyl to zdroj, který jednou dovezete a znovu sháníte příští měsíc. Byl to trvalý porost, který s každým dalším řezem vyráběl další várku hnojiva na stejném místě. Právě v tom se ale skrývala i jeho slabina z pohledu moderního trhu. Ve chvíli, kdy zemědělství a zahradničení ovládla logika průmyslové výživy v pytlích, začala mít trvalá, samovýrobní řešení nevýhodu. Syntetická hnojiva byla rychlá,
Přesně číslovaná, okamžitě prodejná a hlavně opakovaně nakupovaná. Kostival vyžadoval nůž, ruce, čas a trochu pochopení cyklu. Nebyl pohodlný ve stejném smyslu jako modré granule nebo tekuté koncentráty. Byl živý. A živé systémy se prodávají hůř než hotový produkt. Tady nezačalo jeho úplné vytlačení, ale rozhodně se tím položily základy. Pokrok se začal měřit čistotou rukou a rychlostí aplikace, ne schopností zahrady živit se sama. Pak přišla další rána, tentokrát reputační. Na přelomu století začaly regulační autority tvrdě upozorňovat na pyrolizidinové alkaloidy v kostivalu, látky, které mohou být nebezpečné při vnitřním užívání ve vyšších dávkách, zejména ve formě doplňků, extraktů a kořenových preparátů. Z pohledu lidského zdraví to byla legitimní obava, jenže veřejná debata obvykle nuance nemiluje. Zpráva, která se týkala hlavně polikání koncentrovaných produktů, se v myslích mnoha lidí proměnila v mnohem jednodušší závěr. Kostival je nebezpečný. A to byl moment, kdy se rostlina, která v půdě pracovala jako skvělý partner, začala vytrácet z katalogů a běžných prodejen. Ve skutečnosti však nikdo nezakázal pěstovat kostival jako hnojivou rostlinu. Nebyl zakázán jako mulč, jako kompostový aktivátor, ani jako materiál pro zákvas. Neexistují důkazy, že by správné použití listů na půdě ohrožovalo úrodu nebo člověka přes sklizeň zeleniny. Mikroorganismy v půdě tyto látky rozkládají a celé prostředí funguje úplně jinak než při pití koncentrovaných doplňků. Jenže zahradnický mainstream už mezitím ztratil chuť rozlišovat mezi rizikem při požití a užitečností v zahradě. Kostival se stal pro mnoho obchodníků příliš nepohodlným na vysvětlování. A když už na pultech nebyl, nová generace zahradníků ho přestala vůbec potkávat. Přežil hlavně mezi organickými pěstiteli, permakulturními návrháři a lidmi, kteří si stále předávali kořenové řízky z ruky do ruky. Ticho, kterým kostival prošel, je možná až absurdní vzhledem k tomu, co dokáže. Vezměte malý sad nebo jen několik ovocných stromů. Pod nimi pár trsů kostivalu. Každý rok několik řezů, listy položené kolem stromů, půda postupně bohatší, měkčí a plná žížel. Náklady na kupované hnojivo padají dolů a půdní život jde nahoru. To není romantická představa. To je opakovaná zkušenost lidí, kteří s kostivalem pracují roky. Stejně silný je kostival i v městském prostředí. Nemusíte mít hektary půdy. Stačí několik rostlin v rohu zahrady nebo i větší nádoba, pokud máte prostor a rozumíte tomu, že kořen potřebuje hloubku. Balkonový pěstitel rajčat nebo paprik si může z kostivalu vyrábět zákvas nebo listy používat jako mulč přímo do květináčů. Tady se krásně ukazuje, že nejde o nostalgii za starými časy. Jde o svobodu, o možnost nevstupovat každý rok znovu do stejného nákupního cyklu a přesto mít silně rostoucí plodovou zeleninu. Možná největší ironie je v tom, že kostival nefunguje jako složitá technologie. Nepotřebuje patentovaný aplikátor, předplatné ani aplikaci v telefonu. Nepotřebuje téměř nic, kromě místa, světla a občasného řezu. Jednou ho zasadíte a pak jen sklízíte listy. To, čemu někteří říkají nekonečné hnojivo, ve skutečnosti není kouzlo. Je to obnovující se biomasa. Rostlina, která neustále převádí hluboké půdní zásoby do formy, již umíme velmi snadno vrátit na povrch a zpět do oběhu. Je to přírodní conveyor belt, i zelený dopravník živin ze spodních vrstev půdy do kořenové zóny ostatních rostlin. A právě proto je správná otázka možná jiná, než funguje to. Lepší otázka zní, proč jsme to pustili z očí? Odpověď není jen v bezpečnostní panice nebo jen v tlaku průmyslu. Je v kombinaci obojího, plus v lidské slabosti pro pohodlná řešení. Kostival vyžaduje kontakt. Musíte ho znát, musíte ho posekat, musíte s ním pracovat. Nenabízí se jako sterilní, bezpracná iluze. Nabízí se jako vztah. A právě to je v době instantního zahradničení pro mnoho lidí
méně atraktivní než pytel, který slibuje výsledek za 5 minut. Jenže, když ceny hnojiv rostou, půda je unavenější a čím dál víc lidí hledá cesty k uzavřenějším, soběstačnějším systémům, vrací se kostival znovu do hry. Ne jako módní trend, ale jako odpověď, která tu celou dobu čekala. Vysadit kostival dnes neznamená jen pěstovat jednu užitečnou trvalku. Znamená to znovu přijmout myšlenku, že úrodnost může vznikat na pozemku, ne jen v továrně. Znamená to krmit půdu, ne dodavatelský řetězec. A možná právě proto působí tenhle příběh tak silně. Jedna rostlina, která umí znovu a znovu vyrábět hnojivo z ničeho jiného než ze slunce, hluboké půdy a času, je v jistém smyslu příliš krásná na to, aby se hodila do ekonomiky založené na opakovaném nákupu. Ale v zahradě jí to je jedno. Vyroste znovu, nechá se posekat, rozpadne se v půdě, nakrmí další rostliny a pak to celé zopakuje. Rok po roce. Tichá, hrubá, nenápadná rostlina, která možná nabízí jednu z nejjednodušších cest k opravdu uzavřené úrodnosti, jakou máme přímo před očima.